Já vás vítám u tohohle videa a ještě než tohle video začne, chci se omluvit za můj hlas, za to, jak vypadám, ale jsem nemocná. Mám antibiotika a je mi strašně špatně. Asi mám teplotu, já si to musím sundat, mě hrozně blbě. A dneska to jsou 2 roky, co jsem na YouTube a to já prostě nedokážu. To bych udělala snad, kdybych byla v nemocnici. Tak jo. Tak jo. Live your dreams. Za dobu, co jsem na YouTube, jsem dokázala mít přes 44 000 odběratelů 712. Přes 3 558 000 zhlédnutí. Moje nejsledovanější video má už přes 112 000 zhlédnutí. Na Instagramu už mám přes 13 500 odběratelů. Na facebookové stránce už mám přes 18 100 odběratelů. Nyní jsem nahrála přes 96 videí. Díky YouTube jsem poznala, jaká jsem. Díky YouTube jsem poznala plno nových lidí. Díky YouTube jsem podle mě ve svém věku dokázala už docela hodně. Díky YouTube jsem našla něco, co mě baví. Díky YouTube jsem získala sebevědomí i sebejistotu. Díky YouTube jsem poznala pravé přátelé. Díky YouTube mi chodí dopisy od vás. Díky YouTube jsem se dostala na plno zajímavých akcí. Díky YouTube jsem zjistila, že nejlepší věc, kterou můžete udělat, když vás někdo shodí, je, že to prostě necháte bejt a sami si řeknete, že jste lepší než oni. Díky YouTube mám vás. Díky YouTube. Minulý rok jsem říkala, že mám na YouTube slabší chvilky, ale tehle rok je to úplně jinak. YouTube mě neskutečně naplňuje. Pořád mám nový nápady a myslím si, že teď vydávám vážně pravidelně a nic mě nezastaví, abych prostě pro vás udělala nějaký video. I když vím, že nebude asi nejlepší, co se týče třeba zdravotního stavu a tak, ale prostě já to nedokážu vám to video prostě nedat. Já doufám, že na YouTube budu ještě minimálně takovou dobu, jakou jsem tam byla teď.